Good afternoon and welcome to Baku. This was the arena, if you think back to 2017, of one of the most eventful races of modern history, with controversy behind the safety car, last second overtakes, and a historic podium for Williams and for Lance Stroll. So let's find out what lies in store for us this year. It's time for the Azerbaijan Grand Prix. Baku City Circuit then, an unpredictable 3.7-mile track around the streets of the Azerbaijan capital. 20 turns for our drivers to navigate today, including the infamous Turn 8, one of the tightest and most challenging corners of the season. Anthony Davidson joins me today as we look ahead to something just a little bit different. It's quite high speed for a street circuit here, isn't it? Do you think that's going to throw up any unexpected situations? Well, as long as the teams can keep everything cool, I don't foresee any particular big issues from a technical side of things. I do expect the track to be quite slippery though. We've not exactly had much chance to rubber in the surface. Any street circuit also comes with its own challenges, so I think we'll be seeing a few mistakes here and there. The smart strategy would be to expect a safety car, I think, especially early on when the pack is bunched up. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Perez, Nico Hülkenberg, and Ocon, Bottas, Sainz, Raikkonen, and Charles Leclerc, a Williams, Grosjean, Kevin Magnussen, and Ericsson. Verstappen, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Gasly, Fernando Alonso, and Brendan Hartley. Stroll and Stoffel van Dorn completes the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Zdravím vás, já jsem F261 a sledujete se mnou čtvrtý závod druhé sezony mé Pirelli F1 2018. Startuji z 11. pozice překvapivě. Takže kromě děplnosti včetně lídra šampionátu Maxe Verstappena. Ale tohle se mi teda nepovedlo vůbec. Takže se bránil Haasu asi Romaina Grosjeana. Ano. A naplál jsem to do Zaubru Charlesa Leclerca, tak. Tenhle start se moc nepovedl. Jinak mým cílem, osobním cílem je 14. místo a výše. Ale nebudu zahazovat šance na body. Krásně se mi to povedlo na brzdy. Souboj Estebana Ocona, Nika Hülkenberga. Za mnou nalepený Charles Leclerc. A tak to je úzkou pasáž, jsem totálně posral. A Charles Leclerc bude útočit. Já to zkusím vláčit. Be careful with the front wing. You've taken some minor damage. No. Are you all right? Let me know you're all right. Vrátí to ještě do té doby, když... Okay, that was
was a big one. Confirm you're okay. No, but not a resume, fact. Check your MFD for a new strategy option. Lekker se proposa aqui meu like na. Do boxu ještě nepojedu, tady Kimi Raikkonen! Kámo! Na startu mě cílové rovince, pojďme se to podívat. Tady jsem to zbytečně zavřel Kimimu Raikkonenovi. On to dokázal projet, ale lepší pohled. To byl Max Verstappen, jmenuji Grosjean, pak dáš Charles Leclerc a Kevin Magnussen. A oni mi neuhnou. Velká skládka. A hodně jezdů. To odneslo. To je jiný přístup, měli ke Kimimu Raikkonenovi. Už jsem dojel 7. Bottase. Ne, ne, nic jsem nezískal, jasný. Byl jsem první nejrychlejší kolo závodu. A tím je jako jedna rovince. To zkusí. Bílý byl přede mnou. A přede mnou obrovská bitva. Je tam Nicole Kmelk, Esteban Ocon a Valtteri Bottas. Mám DRS-ko. Teď si vypnu Energy Recovery systém. Ale Kimi Raikkonen to tady chce posílat. A oba jsme ve zdi. Tohle, myslím, Kimi Raikkonen nedomyslel, tenhle ten útok. Opět jdu na vniček. Oba dva bok po boku.
To se oba dva vůbec neblezeme. A ti zablzdím dříve. Zkusí se ho pořád držet. Ale vypadá to, že mi ujíždí, naopak zezadu se na něj tlačí Max Verstappen. A jeden z jistů zamluvů byl v boxech, myslím, že to bude Charles Leclerc, který doplatil na kolizi. A tak jenom i Grosjean se na nás otáhl, mimochodem, Kimi Räikkönen teďka výrazně ujel. A se sebe se taky musí bránit útoku dvojici Haasu, Romana Grosjeana a Kevina Magnussena. A Magnus se to všeho využívá. Tady se asi smál ten čtvrtý. Či se prali. A Magnus jde taky přede mě. Musí se snížit nastavení obrazu OBSK, abyste to mohlo být plynulejší, ale stále to vůbec nevypadá dobře. Nastavil se si už pouze v 24 fps. A Kevin Magnussen to zase zkouší. Na čele Vettel mezi tím ujíždí. Pak by tam měl být překvapený druhý Sergio Perez. A já jedu v tomhle kole do boxu. Volantem. A pak se byl taky Lewis Hamilton, Kimi Räikkönen, Sergio Perez a Nico Hülkenberg. Co je? Herr Gott! Dva díky. Okay, stay clear of the white line on the exit. You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. A spal se i za Leclerca. Tak teďka mi to mechanici totálně zmrzili. Souboj Leclerca s Verstappenem. Další vlna jsou v boxech. Alenstro tam jede taky.
Měl bych dostat DRS-ko, ano. A nám teď jdou před Charlesa Leclerca. Tam se vrací Marcus Ericsson. Mám po druhé DRS-ko. A zkusím slipstreamem. A před mnou Romain Grosjean. Za Ericssonem je už teď jeho týmový kolega Charles Leclerc. Kontakt se zdí. Ale Ericsson trefil. Ericsson mě trefil. Se pořád zpomalujeme, takže... Jak dokončili se mi dva upgrady, ten masivnější, ten výraznější upgrade a už šasí a v aerodynamice ten poslední dostupný menší upgrade, protože pak už je tam, pak už tam jsou tři. Hlavnější upgrade. Ericsson to na mě zkusil. Teď má další pokus. A jeden z Renaultu je úplně na chvostu pole. Myslím, že na čele zůstal Sebastian Vettel. Druhý Daniel Ricciardo. A na třetím místě to vypadá na Force Indy. Tam se bude mezi mnou a Ericssonem. Mým rivalem mimochodem. Další zkázení trači. A vypadá to, že Mercedes už je před Force Indy. Lenstrom na mě ztrácí 3,1 sekundy. Stále vidím Grosjeana. A vypadá to, že došlo asi k týmové režii u Zaubru. Protože Leclerc je před Ericssonem.
pozor, síla z motoru. Motor má zase problém technický, i když jsme investovali. Upgrade spolehlivosti na úplný maximum. Takže nezdávě tu zatáčku minule. Myslím, že to byla 16. A pokud počínám dobře na té minimapce, tak ano. ...50%. A problém! Problém na počítačové DS hlubince S2 Nokon končí. Pojďme se na to podívat, jak se tohle to stalo. Tady ho máme. Asi soubor kamery to bude více poznat. Ano, technika. Technický problém. A virtuální safety car. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. A tady odstavená Racing Point Force India. Ops. There's 5 laps of fuel remaining. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Příliš pozdě. Příliš pozdě jsem zareagoval. A výpadek Estebana Ocona mi posunul na jeden bod. Já si zkusit, jak bylo to se spalivá útok Kevina Magnusena. Můžeme si snížit na médium. Energy recovery systém. Jsem nechtěl. Úzké pasáže. Mám řekl se bod, je to jasné. Ale ten boh se taky celý vláček jezdí za mnou. Nice work, that brings you up a place. Ricky, já to nechci, že kolina
42, 421. Tady to snížím. Gap to car in front is 4.5 seconds. There's 3 laps of fuel. Palbo na 3 kola. Uvidíme, jestli mi to bude stačit. Takže náskok na náskopiku sice malý mám, tedy pokud to nezložu, tak bych... je mohu udržet nad vteřinou, to znamená, že bych jim nedovolil využít systém DRS. Protože to asi vyšlo. Ano, přesně, jak vidět v pásí. Jsme na bod! Chci si říct do bodu, ale ve třetí zatážce je můj Williams ve zdi. Takže Leclerc na místě 11. Když klidně nechám hot lap režim až. Měl pro následovatelů, která se nějakou chvíli roztrhala. Uvidíme, jak dlouho roztrhaná bude. Thank you.
Pokud nic nezbožu, měl bych už do cíle. Na vodu. Úzkou pasáž jsem nezvládl. A Vettel vítězí 1.42.031. Nedojedou mě. Nepředjedou mě, Max Verstappen nejtěžší kolo. Robin Grosjean už je také v cíli. A já si jedu pro jeden bod. Je to moje. Se mnou budu. 10. místo. A Sergio Pérez to dotáhl na stupně vítězů. Sergio Pérez je třetí. Může se jít na zvuku pro Force India. Když říkal 15, tak by si opravdu 15, protože Esteban na to nedojel. Ale myslím, že si to všechno zrekapitulujeme. A už je tady rekapitulace, na šedém místě tady pohostitel Lewis Hamilton. Pátý Kimi Räikkönen, šestý Max Verstappen, taky slyšíte Davida Crofta. Daniel Ricciardo se posunul do čela šampionátu, Max Verstappen dostává hlas od Antonio Davis na pět. No tak dnes sedmý, Valtteri Bottas, osmý Nicole Kimmel, devátý Romain Grosjean, pro mě tady jeden bod. Mimo body, Charles Leclerc, Kevin Magnussen, Marcus Ericsson, Lance Stroll, Pierre Gasly, Brandon Hartley, Carlos Sainz, Fernando Alonso, Stoffel van Dorn a jediný, který nedojel, je Esteban Ocon. Ještě katastrofický závod pro McLaren. I pro Carlos Sainz z Renaultu, již Nicole Hülkenberg dojel na bodech. Na skutečně, Leclerc byl před Verstappenem. Na třetí místo se posunul Sebastian Vettel. Lewis Hamilton se Sergio Pérez se posunuli na šesté, respektive sedmé místo. Oba Španělé spadli na osmé a deváté místo. První desítku teď zabývá Romain Grosjean, pak po osmi bodech Nico Hülkenberg a Kevin Magnussen. Já jsem na 13. místě se třemi body, za mnou Charles Leclerc s jedním bodem. A bez bodu Esteban Ocon, Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Pierre Gasly, Lance Stroll a Stoffel van Dorn. Myslím, že pro Okona zatím zklamání, když dnes dojel PS na bednu. Ferrari je před Mercedesem a Force India se díky bronzu Sergio Pérez posunula na páté místo před McLaren a Haas. Ano, McLaren a Haas stejný počet bodů. You're surpassing all expectations. Can anything or anyone stop you? Even some lost enemy scene. Potřebujeme hlavně potěšit. Do you think you were lucky not to end your race with that crash? Ne. Well, thanks anyway. Na jednu otázku.
výrazně se vyvaliče. Ujoj, jak Lenci Strollovi, tak Markusu Eriksonovi. A bez nějakého varování. I týmový cíl. 18 bodů! Protože se splnil i týmový cíl, to je 14 lépe, co se povedlo právě tady. Co? Jak to, že jsem u zbylejších 6 týmů dole přišel reputaci? Great work. That's exactly the kind of result. Keep it up. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest we push for better terms. Myslím si, to je zvýšit. We're asking for too much here. We need to make some compromises. Oh, malý fousek. Jestli to snížím? Sakra, já si to snížil až příliš moc. Až příliš moc jsem si to snížil. Závod nás čeká ve Španělsku, ale předtím. Teď budeme kopnout na R&D. A ještě do tohohle. Výrazně se zlepšíme v oblasti šasí. Tady se mohou být i levnější ceny. Ale i tak to stále bude vypadat, že budeme mít nejhorší šasí. Ale my se také jsme na tom jsme špatně. Pokud udrží dobrou morálku s aerodynamikou a nepokazí se žádné upgrady, tak bych asi příště investoval na oddělení aerodynamiky, ale teď už se s vámi učím. Děkuji, že jste se dívali, a zatím na sedanou.